Vem zápasy, ahoj, Pavelko. Ty vole. I ty? Jo, to je. Je to jsme tam dechali, to za hodně nevěděl. Ale co máš kameru tady? Tady se něco kurá. Tak co je? Jak jsi? Já už jsem byl na dvou tréninka. Ty vole, ty nežíš. Když to vynásobíš 10, vole, jak se dostaneš tak na číslo, který jsem absolvoval já. Jo. Já občas ty chodím. Přesně tak. Když to jsem tady byl. No vidíš to? Já jsem tady byl v úterý a pátek. To nikoho nezajímá. Když tady pátek, vole, se dá počítat jako trénink. No, právě. Já jsem tady právě vyštěl. To je vždycky pátek. No a tu dvojí jsem samozřejmě zapomněl doma. Stejně roční, než třeba holinka. Já bych ale vůbec, ale tam zase měl. Tak co to máš, dáš dneska gola? Natrénoval jsem to celý ten gol. Hlavně já hodně od začátku s přípravy tyhle toho. To jsem viděl včera, ty vole, na ty tréninky nemusíš, kolik je problém trefit bránu. Když je tam gola, tak je to těžší. Když tam není, tak je to těžší. Ale to máš, příští týden jako no teď co bude, tak se uvidíme dvakrát. Tak to skontruji. Se uvidíme dvakrát, jo. Tak to skontruji. Já jsem si šel se hrát jako hlasem šelem, jo. Fakt jo. Jak si vidíš, si dali fakt jo. Ty kdo nevíte. Ty vůle. Matěj, promiň, ty máš ta informace. Já jsem tady scout, jo. Tak nic nevím. Já jsem scout. Co jak to bylo? No má Hořák takovou přeje, vole. Vždycky jak svině, že jo. Vždycky za všichni, vole. No úplně. Měla neuvěřitelná. Na umělce hrátku, ty vole. To je Ondra, ten Mr. Propro, ten pešatý vysoký. No ten pešatý vysoký, Ondra Ginzel. No Ondra.
Takže v pohodě, jenom gulmani tady jsou, Buřek tady je, Lukáš, Vyslivka je, Sučije, Stáry, Suzlik, Stupna, dospělo pět není, vole, klasika, Pepa Jenka dorazí, vodička. Nejde z Hradce, Vodička má nějaký velký zdravotní problémy vážný, jo, takže to nebude minimálně 10 dní. Indra tady je, takže to je paráda, David přijde pozdějiš. A Stuhlajs přijde taky na druhý poločas. Tak jsme to na druhý poločas. A... Peť, co tady děláš? Cože? Fakt jo. To já vůčem nevím teda. Vy to víte. Děláš prdelné. A kdo ti to řek? A proč řadí? Víš, já jsem moc neříkal. Tak to vidět. To má nic dělat, tak tady půjdeš, no. Půjdeš mávat, vole, ne. Co? No tak to jsem teda překvapený, ty vole. No tak se, slíkím, vole, půjdeš s náma. No, a je to, vole, co mám s tebou, že jsi tady. Ale já fakt o tom nevím, jako, no. Zvíkli si na soupeře. Takže to je, to nevím, to asi nějaký úlet, vole. Pojďme přivítat, že to je pohoda. Pojďme přivítat toho hráče, takže pánové, je to předposlední generálka, protože pro některý to je generálka, jako pro Lukáše, který tady nebude.